Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gavriela Premusová a tento díl si užijeme společně v tmavě modrém. V tmavě modré minulost jsme ji vynechali a je mi jasné, že spousta z vás na ní čekala, takže si povíme, s čím kombinovat tmavě modrou, jak variovat a hlavně se zastavíme u džínů. Protože tady máme hned dvoje skvělé džíny, které sedí par excellence. Povíme si, jak je udržovat, jak se o ně starat, jak si je vybírat a co třeba s kamínkovými aplikacemi a proč tam vůbec jsou. Takže první část tohoto pořadu se bude točit kolem džínoviny a džínů a druhou část jsme věnovali právě kolekci Monary a tomu, jak vlastně prokombinovávat tu tmavě modrou, kde vznikl pruhovaný svetr. Dozvíte se spoustu informací a já věřím, že se hlavně budete bavit, protože co si budeme povídat, to počasí se s námi hraje, ty velké větry, najednou déšť, najednou sníh, energie ve společnosti také houstné, víme, co se děje na politické scéně, nechci sem tahat politiku, ale není to vůbec snadný konec ledna, respektive dnes už je začátek února, takže je potřeba trošičku rozsvítit aspoň nějakých pár minut v tom našem světě a udržet si to světlo co nejdéle, tak aby jste mohli roznášet i vy radost. Takže já doufám, že to takhle přes tu kameru zvládnu přenést, jak moc mi záleží na ženách, jak moc vás mám všechny ráda a jak velmi, velmi mě těší pro vás natáčet a s kolegyňkami tvořit tento projekt, protože já vidím odezvy, vidím, že vás to baví, vidím, že když náhodou zvednu telefon a teď náhodou, protože vy jste takové překvapené, jako bych byla nějaké fluidum, které se tady nevyskytuje, já se samozřejmě na prodejně vyskytuji, ale není to úplně od pondělí do pátku, protože, jak jsem říkala, tak není nás mnoho na ten pořad a nejenom, že si to natáčíme, ale já to stříhám, manžel to zvučí, je toho hodně, co děláme, třeba jenom my dva, jakoby v rodině, takže proto tady nemůžu zároveň být a zároveň psát texty na e-shop, to nejde. Takže velice, velice děkuji za to, že jste a že vás to s námi baví, že vás přibývá i v odběratelské části, protože co si budeme povídat, čím víc odběratelů bude, tím větší možnosti na YouTube budeme mít. Takže velmi děkuji a pojďme rovnou na video, kde si ukážeme ty slíbené džíny. Věřím, že jste si džíny užili, že jste je viděli ze všech úhlů a hlavně, co je nejpodstatnější, tak jste viděli všechno, co jste vidět chtěli, protože důležitá u džínu je samozřejmě přední partie, ale z mojí zkušenosti vím, že nejvíc zákaznice zajímá, jak v tom vypadá jejich zadeček. Samozřejmě, protože úzké džíny nosíme právě proto, aby nám podpořily křivky, aby nás třeba stáhly, vytvarovaly a dali nám jakoby ten punc něčeho takového jako sexy. Takže určitě džíny patří mezi sexy kousky, to se shodneme.
zdomácněli. Takže dá se říct, že džíny má téměř každý z nás v šatníku. Moc bych se divila, kdyby tam na druhé straně byl někdo, kdo by řekl, že nikdy žádné džíny v šatníku neměl. Ale jejich prapůvod a historie je velice zajímavá. Prapůvodně pan Levi Strauss, ten začal s džínami, takže Levis je ten první, který vytvořil vlastně džíny, ale nebyly to vůbec módní kalhoty, byly to pracovní kalhoty. Takže sloužily na těžší práci, kde se neosvědčil žádný materiál a žádný materiál nebyl natolik odolný, aby dokázal třeba později v tom zlatokopectví, zlaté horečce vlastně, tak aby odolal těm podmínkám. A ten denim to zvládnul. A díky tomu se vlastně ty pracovní kalhoty stávaly čím dál více oblíbenými, rozšiřovaly se mezi těmi pracovníky, mezi těmi lidmi. A tak to virálně se vlastně rozšířily úplně všude. Ale pořád stále to nebyla modní záležitost, samozřejmě byly to pracovní kalhoty. Až teprve v období, kdy je samozřejmě, to už asi více znáte, to období, kdy James Dean například velice se prosadil o to, aby byly kalhoty, džíny uznány za normální oblečení, ale samozřejmě také hippies, kteří vlastně propagovali tady tuto uvolněnost, tam byly ty rozšířené kalhoty, rozšířená džínovina, že jo, ty zvonáče, jak to znáte. Takže spousta tady těch malých krůčků, kdy Marilyn Monroe měla na sobě 501, což jsou vlastně džíny z Levisu. Takže to jsou krůčky, které vedly k tomu, aby jsme každá z nás teď mohla mít džíny ve svém šatníku. A já se vrátím zpátky aktuálně sem a povíme si něco o džínech značky Monary. Protože oni džíny umí perfektně. Nejenom, že samozřejmě jsou dělány na bavlně a jsou tam vždy dodatky elastanu nebo elastomultiesteru, tak, aby džínovina se s vámi roztáhla, ale zároveň se potom zase stáhla. Ta džínovina musí mít ty správné vlastnosti v dnešní době, tak, aby vlastně dokázala s vámi řídit třeba 5 hodin v autě. Což když bych vás dala do té klasické pevné džínoviny. A mnoho z vás jistě si pamatuje nebo zná takové ty klasické džíny, které jsou z toho hrubého materiálu, z toho hrubého denimu, tak ty by dneska už ne vždycky obstály, protože ta doba se změnila a my potřebujeme komfort, potřebujeme v tom pomaličku cvičit, potřebujeme se hýbat. Takže dá se říct, že džínovina v tuto chvíli je na úrovni pohodlí tepláčku. Co je důležité u džínu? Je ten pas, aby vás netísnil. Tam je totiž dvojitý materiál a jestliže ten pas je ušitý tak, aby vás zaštípl tady do té partie, tak pro ženy především je to velmi, velmi nepohodlné při sezení. Ve chvíli, kdy vy si sednete, tak se vám to vlastně zařízne tady do té části, kterou máme často, že tady prostě ty ženy mají sem tam nějaké oblinky a když se to zařízne se to do bříška, není to úplně komfortní. Já sama vím, že dlouhou dobu jsem třeba džíny, když jsem seděla u počítače, nechtěla nosit, protože to pro mě bylo diskomfortní. Nechci, abych vstala po pár hodinách a měla tady otlačené něco mě bolelo. Takže je důležité u těch džínů vlastně ten pásek, aby byl pružný, aby vlastně ten materiál byl dostatečně měkký a dostatečně správně tvarovaný, aby vám to prostě se nezařízlo do toho bříška. Monary dělá skvělé džíny tak, aby přiléhaly, ale aby tam byl dostatek toho elastanu a dostatek toho prostoru k tomu, i když si tady v těchhle sednu vůbec nebudu cítit nic nepříjemného. Takže to je taky velmi důležité, když si zkoušíte v kabinkách džíny, sedejte si. Sedněte si chvilku, seďte a hned cítíte, jak moc vás to stahuje. Co je ale podstatné říci, džíny kupujte vždy menší
než byste si možná obvykle koupili, protože právě díky tomu, že jsou z přírodního materiálu a i když je tam ten elastan, který nám bude tu formaci těch džínů jako držet nějakým způsobem, tak stejně se ty džíny vždycky o půl čísla vytáhnou. Takže když si koupíte příliš volné džíny, budou tak, jako, jak vy říkáte, na pohodu, tak ale až v nich začnete chodit, tak budou hodně na pohodu. Takže když volíte mezi velikostí tou a tou, 36, 38, nevím, tak si kupte tu 36, protože oni skutečně povolují, je to prostě ten materiál, tak to je nastavený, takže je lepší si to kupovat takto. Co jsem chtěla říct jako bod číslo 2, jako hlavní věc, jak se o džíny starat, tak je, perte je co nejméně. Je to úplně zbytečné, vy to sami dobře víte, že někdy v dnešní době jsou lidi takový přepečliví a perou věci, i když vlastně není potřeba je prát. Ty džíny stačí kolikrát dát ven, teď třeba jak jsou mrazy, máte třeba balkon nebo zahradu, tak je nechte vyvětrat venku. Samozřejmě já teď držím džíny poměrně světlé, takže tam je potřeba, když už jsou ušpiněné, tak je vyprat. Ale čím méně je budete prát, tím déle si zachováte to probarvení, které tam je. Většina džínovin, které tady máme, jsou probarvovány přírodním barvivem indigem nebo přírodními barvami. A díky tomu, že ty džíny se barví přírodní barvou, tak oni samozřejmě mají tendenci potom se pomaličku vymývat. Takže když je budu prát po každém nošení, tak za chviličku je jasné, že ty kapsy budou prostě čím dál méně takto ostré a ta základová džínovina bude čím dál světlejší. Takže doporučuji prát tady v tomto případě méně je více. A proč také? Jestliže tam máte nějaké aplikace, které samozřejmě, prosím vás, Monary s aplikacemi má zkušenosti dlouholeté, takže on má ty nejlepší lepidla na trhu, on má ty nejlepší technologie na to, aby tam ty kamínky vydržely co nejdéle. Ale je nám všem jasné, že třeba když bychom je prali denně, prali bychom je takhle půl roku, tak ta životnost je nějaká. Jo, takže ještě když to vypadete třeba místo na 30, na 60, no tak to vůbec, jo. Protože ty lepidla právě mají tendenci při těch vyšších teplotách ty kamínky pouštět. Takže já dám ruku do ohně za to, že ty kamínky u Monary drží, mají to perfektně zvládnuté, ale musíme se o to umět starat. Prát ty džíny je vždy vhodné na ruby, to znamená tak, aby buben neobouchal ty kamínky a nestratil se ten lesk. A potom ještě velmi důležitá informace. Nepoužívejte změkčovadla a nepoužívejte avivaž. Protože všude, kde je elastan, tak ty elastická, elastomultiestrová vlákna potom mají tendenci se buď hodně vytahovat jako žvíkačka a přestanou se smeskávat zpět, anebo se budou trhat. Nechceme mít na zadečku vytrhané gumičky a nemá to nic společného, prosím, s kvalitou látky ani materiálu, je to pouze tím, že změkčovadlo to elastické vlákno naruší, změkčí a ono potom praskne. Takže je to o tom, když třeba máte spodní prádlo, ve kterém vidíte takové ty drobné nitečky, tak to je právě ten elastan, který je v tom materiálu vetkaný a když to potom třeba špatně vypademe nebo například dáme na topení, což je takový nešvar, kdy vlastně tam dáváme vysokou teplotu docela na tom topení, tak potom se může stát, že vám ty kousky vlastně se znehodnotí. Takže pokud chcete, aby vám vydrželi dlouho věci, tak je potřeba se o ně umět i dobře starat. Tyto drobné rady, které jsem vám řekla, tak samozřejmě platí na všechny kousky, které mají v sobě elastan, všechny kousky, které mají na sobě nějaké kamínky, aplikace a tak dále, protože díky správné péči vám vydrží déle. A pojďme se podívat na video, jak to slušelo mojím kolegyňkám, teda v tomto čase, nečase, ale já myslím, že tam ta radost z krásných kousků jde vidět, takže pojďme se kouknout teď aktuálně na video. Oh, my God.
www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky, ale Monary už tam bylo i ten minulý týden, takže kdo bude čekat nějaké žhavé novinky, ne, my jsme to naskladnili všechno najednou, ale najdete tam právě tyto džíny, modré džíny, a nebo teda skvělé mikiny. Já musím říct, že tato mikina, ve videu jste jistě viděli, je úplně úžasná. Je volná, je prodloužená, takže slouží trošičku i jako tunika, kdo nemá rád ty krátké, má radši ty prodloužené, ať už z jakéhokoliv důvodu, tak doporučuji tuto. Vzadu úplně skvostný nápis, který je chytrý. Já zbožňuju, když ty nápisy, které neseme na sobě, protože jsou naší součástí a vyjadřují něco z nás, tak by měly být... Minimálně by měli s námi souznit, aby jsme tam neměli třeba, jak to bylo v historii, když, já nevím, se sem vozili různé kousky od někud, tak tam bylo třeba v překladu nakopni mě a podobně, tak tady nic takového nenajdete. Mně se líbí hodně třeba protančit celou noc, nebo zůstaň elegantní. Zůstaň elegantní v mikině, proč ne? Protože když spojíte třeba tmavě modrou, takhle, jakoby do kombinace uděláte si z toho jednolitou záležitost a dáte bílé tenisky, tak ono to v podstatě bude evokovat takovou novodobou eleganci. Není to teda kostým, ale bude to velmi, velmi pěkné. Já se tady ještě zastavím u těch našich triček, které jsme si tak nějak trošičku ukázali ten minulý díl. Tak je pravda, že mnoho z nich je vyprodáno, ale... kdo je oblékne, tak prostě ten je z nich nadšený. Takže děláme vše pro to, aby jsme doobjednali, abyste tam ty kousky měli. Model viskoza, velmi, velmi příjemný materiál. A právě v modré a v kombinaci s těmi džínami, tak to je opravdu ta topka. A pojďme se podívat na něco, co jsme teda viděli asi jenom ve videu zatím, ale za mě úžasná teplákovka. Je to neopren. Neopren je skvělý v jedné věci, to se skoro téměř nedá zničit, takže zabalíte do kufříku do takové malé ruličky, můžete to mačkat, můžete s tím dělat cokoliv, vyperete, pověsíte, jdete, takže i kdybyste na cestách potřebovali něco vyprat a nemáte žehličku, tak tady tyhle jsou úžasné. Když by náhodou třeba v letadle nebo v autě jste se něčím polili, ten neopren je neuvěřitelný, tam prostě nebude ani flek nebo se dá velmi lehce očistit. Tady vidíme, že tón do tónu jsou udělané nápisy, ale je to opravdu jako jenom takovou antracitovou tmavou. Bych řekla, že to je taková černá antracit, no těžko říct, na té tmavě modré, takže na kapse a na vlastně nohavici. Takže opět brali jsme ty tepláčky i do větších velikostí, protože toto krásně rozrastruje postavu a nebudeme vypadat tak jako v jednolité záležitosti. Jsou vzadu i kapsy, takže takto. A potom k tomu jsme dovybrali ještě mikinu, která je ale jako bundička. Ona je prostě úžasná v tom, že je rozepínací, propínací a ještě vlastně takhle krycí na ty patenty. Takže můžete ji nosit takto rozeplou a k těm tepláčkům to bude delikátní, tam už střídat jakékoliv trička, ať už těch světlejších variant a světlejších, anebo jestli máte doma nějaké barvičky červenou, fuchsiovou, oranžovou, žlutou, tam, kde tmavě modré, jsou krásné ty fresh, ty šťavnaté barvy, anebo do klasiky krém, bílá, trošičku taková smutnější bude ta černá, kombinace černá, tmavě modrá je možná, ale neunese ji úplně každý, takže tady velmi hezky propracovaná, já zase ukážu ty detaily, protože to je tak nádherně propracovaná a teď my nikdy nevíme, jestli bunda nebo mikina. Já už bych řekla, že to patří mezi takové bundičky, že se s ní dá docela kouzlit a čarovat. Měla jsem na sobě minulý díl vestu, která je velmi příjemným kouskem právě do brzkého jara. Takže nejenom, že ona zahřeje, ale protáhne postavu do výšky a dokáže skutečně divit. Takže kdo třeba nechce úplně mikinu, tak pak může kombinovat tepláčky nebo ty džíny s vestou. A dostávám se k poslednímu kousku, který tady máme v té modré a stojí za zmínku. A to je ten svetr, o kterém jsem vám chtěla povědět malý příběh. Je to pruhovaný svetr.
A mě by zajímalo, jestli tak tušíte, odkud vlastně se do té módy dostal pruhovaný svetr. Je vám jasné, že vám to řeknu. Ale proužky na svetru, tak to, jak to vidíte tady, a on je teda úžasný, tak do módy dostala Coco Chanel. Coco Chanel je za tím, že máme svetry v pruhované verzi, dokonce byly takové i hutnější a nahrubo pletené jako tento. A proč? Protože sledovala rybáře. A rybáři, protože na moři fouká, je tam nevlídno, že jo, vlny na vás stříkají a není tam příliš třeba někdy vidět, když je nějaká bouře nebo prostě pro bezpečnost je dobré mít něco kontrastního. Asi by úplně nebylo dobré tam být třeba v tmavě modrém tričku. Tak rybáři nosili pruhované, vlněné svetry. Pruhy pro kontrast, to znamená viditelnost, a vlna proto, že když se vlna namočí, tak hřeje. To je jeden z mála materiálů, který i mokrý vlastně zahřívá. Takže si všimla, že ti rybáři nosí tyto pruhované svetry. No a na základě toho, protože se jí to samozřejmě líbilo, bylo to inspirací, tak vytvořila kolekci také pro ženy. Ano, třeba z odlehčenějšího materiálu a tak dále, ale ta inspirace právě byla u těch rybářů. Takže vidíte, jak náš život, to, co prožíváme, to, co vidíme, může ovlivnit to, co vytvoříme a kam to posuneme. Takže díky Coco Chanel, která na to přišla, nebo to do té módy pronesla, dodala to do té módy před už 100 lety, tak díky tomu tady vlastně máme tento pruhovaný svetr, který je takovým nádherným odkazem právě na tu dobu a na to, že díky té Coco Chanel tady vlastně je. Takže to je taková tečka na konec, abyste věděli taky něco o módě, že móda není jenom to, že si teda koupíme jako nějaký svetr, ale že většinou jsou za tím příběhy a těch příběhů je v modní branži samozřejmě spoustu. Ne všechno je samozřejmost, vždy to tam někdo dodal, vymyslel, byl první, inovoval. A my díky těmto velikánům a těmto lidem, kteří se nebáli použít něco jinak, tak můžeme nosit takové krásné kousky, jako je tento svetr z Monary. Já vám poděkuji, protože si myslím, že těch informací opět bylo dneska hodně. Já věřím, že se vám videa líbila, že jsme udělali maximum pro to, abyste tu kolekci viděli v pohybu. Vždy nám jde o to, abyste kolekci viděli v pohybu, abyste viděli detaily, abyste viděli různé typy žen, jak je to jenom možné v té dané situaci. A abyste si udělali na tu módu a na ten konkrétní kousek svůj vlastní názor. Já vám děkuji. Mějte se moc, moc krásně. Příští čtvrtek opět v 18.00 se uvidíme tady na Módě bez mola se mnou s Gabrielou. Za chvilinku tady bude lítat někde odběr, takže když budete odebírat, tak my jsme velmi, velmi rádi. Já vřele děkuji za všechny objednávky, které jste udělali v tom předchozím týdnu, protože to bylo neskutečné a k tomu ty krásné poděkování a e-maily. Takže jste moc milá, děkuji, že i na nás máte ještě tu energii toho vlídného slova. To nás velmi těší. Držte se a uvidíme se opět. Na viděnou.